Jednoduše vložím cukr do truhlíku. Záměrně jenom jeden. A úplně jednoduše přikrmení letním zaliju velkým množstvím vody. No, odhaduji, že je to tak 1 kg cukru na 3-4 litry vody. A to je všecko. Pak to takhle proděravím. A letní příkrm v podstatě hotov. Pak je důležitý samozřejmě nějakým způsobem vždycky přikrýt povrch. Tak, hotovo. Ptáte se mě, a tak znovu zopakuju. Ano, medu to hlídám, aby to nebylo, protože druhá snužka tady na Vysočině opravdu bývá. Jsou výjimečné roky, kdy nebývá. To znamená, že doopravdy tady si to hlídám. A jak si to hlídám? Vždycky mám to krmení nad mateří mřížkou a mám daný medníčky. Tady je jeden, tady je druhý, tady je část rámku. Tohle včerstvo je silnější, proto tady jsou doskladné rámky vedle krmítka. A i tam, kde je slabší, tam stačí jenom krmnej nástavek, malej. Ale každopádně mám to takhle proto, protože ve chvíli, kdy zjistím při dalším obnovování příkrmu, který možná nebudu obnovat, třeba to udělám jenom jednou nebo dvakrát takhle v tom létě, teď víckrát možná ne, uvidím, protože tady začne opravdu druhá snužka z lesu, tak v podstatě to poznám tak, že ty včely začnou ukládat do těch medníčků. Do toho medníčku začnou nosit, jak se tam začne objevovat med. Ty medníky jsou teďka čistý, ty souše, jsou vyčištěný po prvním vytáčení, jsou prostě nějakým způsobem tam jenom vloženy, jsou to souše, není tam nikde stavba nebo mimořádně, tady mám nějaký rámek, který by měli postavit, tak vlastně, jakmile tam začnou ukládat, tak to pro mě znamená, že letní příkrm nepotřebují, protože když dávají do medníku, tak mají určitě u plodu dostatečné zásoby. No a protože dávám takhle 1 kg cukru do obrovského množství vody, tak když začnou ukládat do medníku, tak to opravdu nemůže být nic jiného než snůžka. A v té chvíli samozřejmě žádný letní příkrmy neexistují. Ty jsou určeny hlavně k tomu, aby zásobili plod, aby matka v plodišti, který mám tady, ty dva nástavky 39-24, tak aby nezůstala bez zásob vůbec v létě. Tady tím letním příkrmem, který neláká k vykrádání v okolí, tak taky docíluju toho, já mám včely umístěny blízko cesty, čili mezi lidma v podstatě. Jak na Vysočině, tak v Brně, no bo většinu včel. No a takhle ten letní příkrm, takový lehký, tak je taky dobrý proto, protože ty včely jsou klidný. Neotravují okolí, neslídí tolik. Samozřejmě slídí, protože to je přirozená vlastnost, ale ne tolik, je to opravdu úplně jiný, takže je to dobrý. Samozřejmě nejdůležitější letní příkrm je po vytočení, že ať už já jsem třeba letos vytáčel si jenom druhový medy, vždycky jsem vzal 5-6 rámků, jsem si vybral uzavřených a jenom takhle a doplňoval souše, ale vždycky po takovém odebrání je právě dobrý dát intenzivnější příkrm. To není tady tohle, jo. Tohle to je spíš takový letní přikrmení právě pro bezsnůžkový období. Tak, protože jak známo, když je někdo sytý, tak je i hodný, takže napitá včela, hodná včela.